Nazdarek, nazdarek, já jsem Santa Seba s týmu Krafťáci EU, přišli další balíky, tak je jdeme rozbalit! Dámy a pánové, první balíček je takováhle pěkná koule, takhle si s ním můžete pěkně hrát a my si ji dneska rozbalíme. Tak dámy a pánové, opatrně na to. Dámy a pánové, normálně je to obří prso XXL. Dámy a pánové, můžeme se na něj podívat trošku zblízka. Tak, jak to vypadá, není? Tak, a je to prso, dámy a pánové, no to je balón. Vy jste teda nevěřili, pojďte se to umí. Hop, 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 hop. Já bych se ho dal do kapsičky, ale ono se mi tam bohužel nepejde. Nic. Dámy a pánové, a nejlepší na tom je obal. Když se na to podíváte, je tady krásná kočka Hands of my ball a nejlepší nápis 5+. Dámy a pánové, jak je vašemu dítěti 5, tak mu to kupte, bude si s tím hrát. Jdeme dál. Další balíček nám taky přišel z Číny, dámy a pánové, můžeme se na to podívat. Jakub Prstaný to vysouhlasil, teď se podíváme, co by v tom mohlo být. Custom decoration. Pecka, ty. Mrkneme se na to, tak jdeme na to. Šup, takhle. Tak, takhle se do toho pokusíme nějak šikovně, nejšikovněji dostat. Ah. Tak, jsme tam trhli trošku. Tak, a teďkon, co jsme tam měli, dámy a pánové. Tak, pozor, je to prsten, dámy a pánové. Prsten hory osudu ukován v hoře Saurona. A můžete si s tím otevřít, třeba pivko, dámy a pánové, jako nic. Takže dámy a pánové, máme tady další věc z Číny, objednanou z AliExpressu, přišlo nám to, dámy a pánové, musíme se na to podívat. První se podíváme, co máme napsaného tady v dokumentaci. Takže stálo to 6 babek a pozor, je tady napsaný gift, takže dáreček to je. Když se na to podíváme, naší speciální otvírací mačetou, takhle to otevřeme, úplná, tak co tak bychom tam v tom mohli mít. Dámy a pánové, pozor, je to nějaký žlutý otvírač banánů. Můžu si typnout, otvírat banánu, co to máme? Ano. Tohle vypadá velice zajímavě, dámy a pánové. Natáhneme, takhle to vystřelí. My se pojáme, co všechno to umí. Teďkon tuhle nádheru takhle pěkně natáhneme. Tady z druhé strany máme díru na víčko. Tak, sunáme si zátku, dámy a pánové, máme ji tam schovanou. A teďkon pozor! A už to cílí, piva už bylo dost a my se mrkneme na další balíček, co nám přišel. Dámy a pánové, u tohohle nám nezaškrtli vůbec nic, co to je, co by to mohlo být, takže my se na to budeme muset podívat. To bude nějaká specialitka. Tak jdeme na to, takhle krásně rozřízneme balíček, pozor, musím něco naříz, to bude asi špatný, to bude špatný. Tak dámy a pánové, no já jsem to naříz, to víte, že jo, už jsem to škubnul, no. Tak pozor, vytáhneme to. Pozor, to je nějaký disk. Tak jdeme dál, co pak to je, něco na USB. Pozor, pozor, dámy a pánové, tady je toho víc za jednu cenu, kolik to stálo, stálo to? 5 babek, dámy a pánové, a podívejte, kolik vám toho přijde, tak mrkneme se na to. Tak a teď to připojíme tady pěkně do USBčka, tak, teď to zapneme, dámy a pánové, a co už nám to píše? Už nám to píše! Krafťáci jim! A poslední věc, která nám přišla, kterou si prostě musíme rozbalit, je tenhle ten černý pit. Podíváme se dovnitř, co to tam vlastně máme. Moc to nechce ven, moc se to na nás netěší. Tak dáme, pánové, takhle to pěkně zapřízneme, tak. Rozděláme to, je to červené, je to opravdu červené. A vypadá to jako velice pěkný panáček. Aha, pozor. Dámy a pánové, Když už jsme sundali víčko, když už jsme ho vystřelili na svého kamaráda, tak teďkon flašku potřebujeme zavřít. A jak ji zavřeme? No, nejlépe tímto úžasným panáčkem. Dámy a pánové, já myslím, že tohle je naprostá pecka. Takže tohle je pro tuto chvíli z Číny. Všechny se krásně zatím. Čau, čau!